jsem přirazil nějak špatně ke břehu. Já doufám, že teda neuletí ten druhý bivak. Ještě jest nahodil. Ahoj rybáři, ahoj rybářky, Petrův zdar, zdraví vás Kubák, jsem zpátky, jsem na Vopaťáku. Teďka je takový brzký jaro, začíná se konečně maličko oteplovat a my jsme s Tomášem vyrazili konečně k vodě na vícedenní výpravu, jak jste si přáli, chcete to, tak se s náma pojďte podívat, co tady dneska sebou máme. Vyzkoušíme hlavně bivaky Avid, který máme sebou. Teďka právě dorazil Tomáš, vybaluje se, jemu to trvá trošku díl, já už mám bivak postavený. Vyzkoušíme si šamanovi koule, snad mě za to šaman nezačaruje. A mám tady sebou hlavně ty rozpustné koule od šamana. Pak tady mám klasicky skopek skvit od Neše, vyzkoušíme taky. A máme tady toho sebou mnohem a mnohem víc a pojďte se mnou právě teď podívat, co všechno jsme přivezli a co budeme zkoušet. Tentokrát vícedenní výprava, v plánu je zhruba, že bychom tady měli být 5 až 10 dní, když nám to počasí dovolí, když budou brát a dokud nás to nepřestane bavit, znáte to. Je toho tady opravdu dost, teďka vybalenýho, a pojďte se mnou na to mrknout. Tomáš zrovna přijel a teď se tady začíná vybalovat, člun je na místě, koukejte na to, a teďka se tady všude válej takovýhle balíčky. Koukejte, jo, jurta, to je Tomášova pojistka. Tohle vůbec ani nevím, co je, tyhle ty balíčky já neznám. To bude asi něco k člunu. Hele, a teď pojďte to zčekovat se mnou, jo. Tomášovo nové topení. Ona je docela ještě zima. Přes noc je kolem nuly. A přes den už je tak kolem těch 5-10 stupňů. Tady v tom asi nějaký bojlíz, tady nevím, stojan, a tady má Tomáš velký bivak, ten ještě není postavený. Tady na to je takový flek připravený. Jdem mrknout dál, hele jo, čekujte to jo. Tomášovi Big Pruty. Náš cikánský grill. Tady se za náma ještě přijel podívat jeden kamarád, tak tady má taky výbavičku, hele, sledujte jo. Rozkládací bagel, taky zajímavý. Hele, Tomáš, tak tohle musím natočit, přátelé. Tomáš si klestí. Tomáš si tam klestí. Koukejte na něj, jo. Tebe vyhodili z práce a dal ses na zahradníka, nebo co? Jo, je to lepší. Ty máš ale pořádnej nůž. Tomáš si to tady klestí, protože většinou tady má pruty a budeme zavážet, přátelé, budeme zavážet daleko, daleko na komíny. No a co tady děláš, jako vadí ti to rákosíčko? Já to tam budu muset taky trošku vyklestit, no. Já už jsem si zapíchl takhle vidličky a teď se půjdu podívat společně s váma na bivak. Co vy na to? Tak pojď. Můžu tě točit? Pozdrav diváky. Ty máš ale pěknou mikinu. Hele, postavili jsme takhle bivak. Je to Avid Screen House. Tohle je tuším 3Dčko. Je to ten menší. Tomáš má ten větší 4Dčko. Já mám Avid Screen House 3D. Takhle to vypadá. Líbí se mě na něm, že to má čtvercovou podstavu, tudíž se mě tady vejde pěkně lehátko, tady si můžu dát ještě křesílko, stoleček, kdybych byl Tomáš, tak si tam narvu ještě tu modrou komodu šílenou, ale Tomáš nejsem, takže já si tam narvu nějaký tašky, hlavně jídlo, a teďka ještě mrknem na to, já už tady mám připravený nabitý pruty, už to chci dát do vody,
a začneme těžkou koulí s flowcarbonem, háček Korda Krank. Tato těžká koula je Šaman, jak říká Šaman, soli bule. Je to rozpustná Šamanova koule, zhruba nějaká, tohle bude asi 25, možná, nevím. Docela rychle se odmejvá, takže to bude číslo 1 a číslo 2. To je moje stálice, to je, prosím vás, než Skopex Squid Culture. Takhle vypadá to balení 15 mm s tím obalem, jak oni říkají, s tím glazovaným povrchem, který se na to nanáší speciálním způsobem, tak to je zhruba 20, ale až se to odmeje, tak to bude 15. Drátek, Ronny Rig a na druhém prutě flowcarbon, tuším, že to je nějaká 35 flowcarbon, takhle úplně jednoduše navázaná. A uvidíme, co to bude dělat. Kdybyste se, přátelé, ptali, tak v lasce mám 33, nebo žádná celá 33 mm, nebo já nevím, jak se to tam píše, říká, navijáky, Scope GT 6000, pruty nově 3-librový 9-stopý Scope Cork, takhle pěkně. No a takhle si tady budu bydlet. Nahlédněte ke mně a později samozřejmě ukážu celý bivak. Ještě nejsme úplně rozbalený, teďka to tady tak nějak jako připravujem. Samá vanička, samej rybářský bordel. Čau, Tome. Čau. Jdeš na mě s nožem? Tak co nám řekneš? Pozdrav diváky. Zdar lidi. Čau lidi, to, no ne, no, čau lidi ne, vlastně, to je zakázaný. Jak to? To říká Andrej. Jo, Andrej, aha, tak sorry. Co tam dáš ty jako? Co tam dáš prvního, prosím tě? Máš nějaký plán, nějakou taktiku? Zatím ne. Čekám, co mi dáš. To, vem si, co chceš, hele, na to se rovnou půjdeme podívat. Koukejte na to. Máme tady... Tady jsem rozbalil nějaký splesněvělý koule, to tam asi pravděpodobně ani házet nebudu. A nějaký od fanouška, co mě dovez, tak splesněvělý, bohužel. Ale mám tady Šamanovy obrovské rozpustné koule. A mám je tady ve více velikostech, dvě příchutě, mám tady od Šamana i nějaký pelety. A mám tady takový zbytky, který mám načatý přes zimu. Mám tady Candy Nut Crush, velký balení. Mám tady pelety, Skopex Squidový pelety, 5 kg. A mám tady i nějaký koule od fanoušků, který jste mě poslali, díky moc. Prosím vás, tohle není Mivardy. To jsou taky nějaký bojový od fanouška, takže vyzkoušíme, uvidíme. Máme tady toho prostě hodně, takže budeme zkoušet. Budeme tady poměrně dlouho, máme tady i uhlí na grill a budeme zkoušet a uvidíme, co se rozjede, no. Pojďte se podívat se mnou k vodě. Ptáčci zpívají, tyjo, paráda. Hele, Tomáš už má stojan. Ještě musíme vzít člun, viď? Člun. A pravděpodobně klasicky zase pojedeme takhle. Tímhletím směrem zavážit, raz, dva, a já zkusím i tuhletu zátoku. Už mám tady píchlý vidličky, molo je ve vodě. Voda je o takových 20 cm vejš, možná 30. Loňská sezóna byla hodně deštivá, hodně mokrá. Letos v zimě, nebo v tuhle zimu napadlo docela dost sněhu, takže si myslím, že snad nebude nouzi o vodu, no. Hele, Tomáš na mě vystrkuje prdel. Zadek, pardon, to vypípnu. Jo, a tady máme třetího kolegu, ten přijel na den na návštěvu a třetí kolega má takhle třímetrový pruty, skoupy, ty starší, a na tom Ultegry pěkný oranžový vlasec, ten jsem měl taky, teď už ho tam nemám. No a půjdeme to zkusit nahodit, co vy na to?
Já už tady mám připravený flakárpy a přátelé, vy, který si děláte srandu z toho, že nosím kroksy, tak teď vám něco ukážu. Hele, když máš dobrý ponožky, tak můžeš mít i kroksy, protože v těchto bubrech, přátelé, v těch je teplo, neskutečný teplo. Jinak nějak extrémně nefouká. Dneska jsme přijeli, tak uvidíme, jak to bude s počasím dál. Počasí se má poměrně kazit, tak uvidíme. Jdu na to, jdu připravovat, jdu to konečně poslat do vody, už se nemůžu dočkat a určitě jeden prut zkusím tady u toho keře tradičně, jak to dělám. No a přátelé, protože jsme si pořídili Ronny Pop-up extra plovoucí, tak Tomáš zkusí na jeden prut dát... Který opravdu plavou. Opravdu plavou. Musel zatěžkat bročkem ten návazec, jinak to zvedne celý návazec s obratlíkem i ten háček. Opravdu zlínej fest. Paráda, hele. Jo, dobrý. A tohle to jsou mandarinka. Takže to bude jedna Tomášova kulička, jedna montáž a druhá, to vám ukážu hnedka tady po reklamě na Crocs. Druhá koule bude Shimanova. A ta Shimanova, takhle to má, Tomáš má kombinovaný návazec, flowcarbon, šňůrku, broček a tohle je ta velká Shimanova koule typu, že to je tak 30. To teď pojede do vody, já to tam ještě stále nemám, ale jak jsem říkal, mám tam připravený jednu obalovanou popku z Kopex Squid Cultured a druhou dám taky Shimanovou kouli, ale dám tu menší, dám tu 24. Oni se docela rychle odmejvají, tak uvidíme, no. Jdeme připravit člun. Takže jeden prut mám připravený už takhle v loďce. Než Tomáš přinese člun, tak já budu mít prut zavezený. A dal jsem tyhle ty Candy Nut Crush a Scopex Squidový pelety. Mám tady plovku od Neše a pravděpodobně to zavezu někde semlecem do těchto míst. Klasika, taková moje klasika. Druhý prut, uklidím někam sem. Ale nejdřív jdu zavíst tohleto. Vyklopím cívku a jdu na věc. Tak, pojeď broučku, pojeď na místečko pěkně. Pěkně květvím. A už se vrací kočička. První prut je ve vodě, je tady až u těch větví. V tom mě ta lodička teda hodně pomáhá, RCčko. Teď tam dám bobinu. Došponoval jsem vlasec. Cvak. Bobina je tam. Ještě tady si zacvaknu prut. Pořídil jsem si tyhle zacvakávací rohatinky. Cívka povolená, dobrý. A snad začne nějaká show, no. Scopex Squid, pelety, Candy Nut Crush koule, je to tam. Tomáš už připravuje člun. A tady kolega používá lodičku. Pojď. Dáme to na vodu. Tady má Tomáš nějaký velký koule. O, pára z navijáku. Bude prd v podběráku. Ne, počkej, jak to provedem. Tak, hezky. Jo, ty chceš, abych řídil? No, já jsem to v životě neměl ve ruce. Tak já ti budu držet prut. Tak mě drž prut.
No, jak se s tím zatáčí. Zpátky. No. Je to jednoduchý. Au. Je venku. A už si to sviští, už si to sviští. Jak se ti to líbí? No, je to boží. Je to boží. Je to boží za 13,5 táců. Tomáš nám za chvíli ukáže ričmanky. No, Tomáš si asi pořídí brzo ričmanky, to je fanda ričmanky. I když on rád zaváží s člunem, hodně rád. Právě si ho tam chystá. Je to hodně fyzicky náročný, víš, to zavážení člunem, Tomáši. Jenom to dostat k té vodě. Dál, dál. Ještě dál. On to jede pomalu. Jede, no. Ale je to nabitý. Na komíny a co nejdál. No, už ten vlasec mizí z navijáku. RC Mudilář. Je to RC Modelář. No, ještě dál. Ještě. Už tam jak jsou takový ty čáry. Tyjo, teď už není vidět. Na videu není vidět. No, to je asi dobrý, ne? No. No, jak se to vyklápí? Hele, máš tam kolečko. Pravý kolečko. Ne, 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 nahoře pravý no. Kolečko, otoč. No, a je vyklopí, no. Prdýlka se zdvihla, teď to klesá. A jsme na dně. Paráda. A ono, jak je lehčí ta lodička, tak si občas takhle škytne, protože... Jak je lehčí, tak občas se vlnkou třeba dostane ten motor nad hladinu zlehka, no. Máš za vezíno. Dobrý joke, ne? Paráda. To je lifehack, tyjo. Jdeš zavíst mandarinku. Hele, vracím se. Teď kdo bude silnější? Aha! Tak Tomáš jde zavážet mandarinku, budíš. Dobře. A mě už se tady vrací Micinka. Pojď, pojď k tátovi, pojď. No jo. Štěkni. Takže další várka naložena. Můj levej nebo pravej? Můj levej prut. A zhruba, odvezu to zhruba někde tady do těch míst. Ovladač a jdem. Čekej. A už si sviští Micina. Takže přátelé, pruty jsou zavezený. A Tomáš se rozhodl, že postavíme domeček. Stavíme 4Dčko. 3Dčko už stojí. A teď 4D. Já teda se přiznám, že u toho 3Dčka stavilo se mě to moc hezky a jednoduše. Jinak mimochodem v balení, přátelé. Návod.
návod. Střechu. Nejdřív střechu. Já si myslím, že to je boží jako. Staví se to fakt jako pohodlně. Jinak přátelé, video z celého stavění si myslím, že je zbytečný, protože běžně je na YouTube dostupný video o tom, jak se tenhle bivak staví. Mrtě tyčí, mrtě. Tak uvidíme, jak to bude vypadat, no. Tomáš už se na to moc těší. Je to tvůj novej domeček? Mně si na to neklepni motor. No, neklepni si na to cigáro, no, to je pravda. Takže nejdřív si postavíte takhle střechu, protáhnete tyče těma rukávama, uprostřed to mají docela dobře vyřešený, to se mně líbí. Takovýhle kříž. A teďka si začnete stavět ty boční tyče, ty stojny. A nebo možná ještě ty rozpěry střešní by bylo dobrý dát předtím, než se začnou stavět tyhle ty rozpěry. Co? Tohle to je nakšil, ale ty máš někde ty kleště. Ty jo, Bořek stavitel. Tak. Jenom jedna. Rozpěrný tyče, ty já tam nemám. Který vám vlastně rozepřou tady takhle ty kraje té střechy. To si myslím, že je super. Škoda, že u toho menšího to není, no. To zpevní tu střechu hodně. Pojď, dej tam, ukaž. To se mně líbí. Paráda. Ale vy, jak jste ty tyče roztáhli hodně, tak ta střecha se jako... Tak, no. Tamhle ty jsou hodně napnutý, je vidět, jak jsou prohnutý. To bych chtěl... Dohodíme, až to zvedneme. OK. Very good. Teď si tam dáte takhle ty nohy. Z jedné strany, z druhé strany, z třetí strany, z čtvrtý, z pátý. Vypadají docela masivně ty plastový díly na tom. Oproti tomu jo, no. A dole je takový kolíček. Ty jo, máš dobrý kalhoty. Asi je to fakt hodně. Přátelé, kdybyste někdo chtěl tyhle ty kalhoty, není problém. Máme na to výborného dodavatele. To je hodně velký. Sakra. Si budou myslet, že tady děláme party, to je jak partystan. Zajištěno. Ty jo, člověče, si přijdu večer na návštěvu. Moje. To je hodně velký, co? Paráda. Jako, to je fakt jako velký domek. Velký, ono se to takhle asi na tom videu úplně nezdá. Ale je to velký, přátelé, je to velký. Tohleto je moskytiéra. A tohle přední, co to máš teďka, odpíná je kšilt, který jde zvednout stejně jako tady u toho mýho. To je fakt jako big. Tohleto je Avid Screenhouse 4D. Vůbec nevidím tvoje nohy, jak máš ty maskáče před tím maskáčem. To je úplně jiný. To je z kapříků udělaný maskáč, tohleto. To je mask... On se chce podívat dovnitř. Já jdu taky. A ty tady máš těch oček. Ona jde dát asi nějaká vnitřní možná. Asi. Možná nějaká vnitřní, jak se tomu říká, paro, něco. Ložnice, takhle vidíte ven. Takhle na sebe budeme koukat, no to je krásný. Co na to říkáš? Perfektní. Perfektní? Perfektní. Sehr gut?
Boční. Boční okno, na to jde připojit bivak od Avidu. On by šel i jiný. Já si myslím, že ta jurta by na to šla v klidu připojit, ne? To je super. Tady to je přední, tohle to je bok. A na druhé straně to jde taky takhle rozepnout. Ty jo, úplně bomba. Jsem nadšen. Fakt se mě to líbí, hele. Mě taky. Ale zapnul bych to všechno, než to zakolíkujem. To bych mohl. Takže přátelé, bivak je postavený, podívejte na to. Akorát nám zapomněli přibalit jeden provázek. Ale Tomáš sebou provázek běžně vozí. Takže tenhle ten tady chyběl, na druhé straně normálně je. A tenhle ten bivak oproti tomu mýmu má pár takových vylepšení, které jsou teda jako hodně dobrý. A to je třeba tato parozábrana na stropě. To se připíná na tyhle ty olivky. To je super. To je fakt super, to já tam nemám. A tady ze stran připojíte jeden bivak, z druhé strany druhý bivak a můžete si z tohohle udělat třeba kuchyň. Nejsem vůbec pokrčený. Krásně se mě tady stojí. Čau, vítej doma. Tady slídový okno jak se tomu říká, sakra, moskytiérový okno. Zepředu samozřejmě taky moskytiéra, zepředu ta slída není. Jestli nekecám, ne, není zepředu, jenom moskytiéra. No jenom. A tady ten kšilt je podepřený takhle těmahle těma tyčkama, takhle propojený, má to i rozpěrnou tyč středem kšiltu. Úplně pecka, podívejte. Tomáš tam vypadá docela malička tady v tom bivaku. No, ale ta postel Mivardy, ta se tam moc nehodí. Co ještě, spacák? Taky Mivardy. No, ale má to vystřelovací nohy, to je dobrý, to moje lehátko Fox nemá. Paráda, člověče, hele, mně se to moc líbí, tenhle bivak, jako. Mně taky. Líbí se ti to? To jsme rádi. Spokojený. Super, super. Tak ho pořádně, teď ho pořádně prozkoušíme, no. Hele, večeře se nám tady mrouská. Dáme si kačenku nebo kačera? Tyjo, zelí nemáme. No copak, vy jste se přišli napapat, jo. Ale hezký, hezký, no jo. Od vás je pokaděný to molo, že jo? No, ale nevadí, no. Nějak. No, přijď na návštěva. Ahoj. To je hezký. A nebojí se moc. Tak přátelé, bivaky jsou postavený. A já jedu rozházet takový mix koulí tamhle na tu špičku, kde mám nahozí, no. Podívejte na to. Rybáři všude. Tak tam pojedeme společně něco lupnout, nějaký kule. Máme zakrmeno. Ano. Tady zhruba někde v těchto těch místech máme jeden prut. Podívejte, to je paráda. Tak tam něco lupneme. Se na nás přijede něco podívat. No, něco se blíží, nějaká bouřka, ale snad to nebude jak hrozný. Přátelé, a tohle je druhý místo. Tamhle máme flek a tady to jsou ty větve, pod který to dávám. Konkrétně tady. A ještě trošku popojedu. Tam taky něco přihodím. Ale tohle mě přijde jako kouzelný místo. Koukejte na to, to je pecka.
Tohle mě přijde prostě jako dobrý, no. Tady vlastně v těchto těch místech je takový písčitý pupek. A potapěči tady na něm cvičej. Takže já si sem ještě něco málo naházím. A jedu zpátky. No takže přátelé, začíná foukat, ale my jsme si tady rozložili takhle krásný kempingový stolek, base camp. Tady kolega si jde vyzkoušet broušení háčku na tomhle granátu od Neše. Docela dobrý, teď jsem si k tomu koupil ten držáček. Háček už je teda broušený, ale uvidíme. No, hlavně si to pust na správnou stranu. Je workshop. Ježišmarja. Čuče netočí, sedí to obráceně? Proti hrotu? Ne. Po hrotu. Pohoda párek. Ale ten moc nedrží teda. No protože se to musí klíčem dotáhnout nebo korunou. Musíš dotáhnout pořádně to kolečko, třeba klíčem, korunou. Au. Jo, dobrý. Funguje to? Jo. Paráda. No, já mám takhle domeček tady. Přátelé. Takže první jídlo na další výpravě na rybách. Ukaž, co máš dobrýho. Tak mistr. Ňami. A to je v oběd nebo večeře? Je co mezi. Svačinka. Taková drobná svačinka. Tady na rybách zase tamhle nějaký šulin jezdí nad našima krmákama, že jo? Natočíme si ho pěkně. A přeju vám dobrou chuť, přátelé. A my jsme se do toho rychle pustili. Docela. Takže už to je nakousaný, ale já mám tady quadro formaggi. Tady to je bolzáno s chřestem a s kuřecím masem na smetaně. A Tomáš má, co to máš? Capriccioso, ňami. No, takže přátelé, polkli jsme pizzu. Tady jsme připravili, kdybychom se náhodou s něčím fotili. A teď Tomáš zkouší. Topení, nový topení, jo. Tome, musíš no. Mě k tomu ale něco říct. Tohle topení spousta rybářů už má a zná. Spousta rybářů ho má a zná a má to tohle to je topení a tohle je takový jako rozhaněč tepla. Tak. A ten rozhaněč tepla, ten se objevil kde? Solnica se jmenuje? Ano, Ivan Solnica. Ivan Solnica. A je to takový jako hliníkový profil, v tom je zasazený větráček. Není to na elektriku, je to poháněný teplem pravděpodobně a teda jako teplo z toho je krásný. Co to stálo, tohleto rozhánítko? To rozhánítko 12 stovek. 12 stovek zvyše. A zvyše. A tohle topení? 5. Tisíc? To stojí 5 000, jo? Tohle topení? Tomáš. Pohodlí. Je pravda, že jako krásně to hřeje, jako opravdu to hřeje parádně. No tak si jo, za 5 000 topeníčko, člověče. Dobré, no. To není úplně jako Lauent, přátelé. Ale mělo by to mít pojistku, viď? Má to 2 pojistky, kyslíkovou a proti převržení. Kyslíkovou a proti převržení, paráda. Já jak jsem teďka nažeranej tý pici a jde na mě to teplo, tak bych si dadnul. A ryby stále nic. Nesmí spát na rybách, ne? No, to je pravda, na rybách se nesmí spát. Přátelé, nespěte na rybách, ne. Takže přátelé, já jsem takhle jako začal testovat nový bivak. Průběžně testuju i lehátko. A Tomáš se teďka jako rozhodl, že půjde převíst oba dva pruty. Tak se podíváme, jak ta velká koule od Čamana vypadá, kolik je hodin.
Jak to tam může být dlouho? 5 hodin? No, to tam je zhruba 5 hodin, tak se podíváme, co zbylo z šamanovy 30 koule. Přátelé, ale tohle to je žraso, jako takhle si tady hájám. Podívejte. Krásný, krásný. Vůbec se mě nechce vstávat. Ale počasí se kazí teda. Začíná, nebo teď na chvíli přestalo foukat. Trošku prosvítá slunko, ale foukalo zima. Tomiku, co pak tam, co to máš za, je, to tam jdeš dát teďka? No, tohle a háček tohle. Ukáž. Jo, Critical Scopex Squid. To tam dáš místo šamana teďka. Místo šamana, no. Jsem zvědavý, co, jak bude jak vypadat vypadá. Ten, no, jak no. Bude vypadat. Jak to tam je dlouho? Já bych řekl tak 5-6 hodin. Nepřeháníš to? No, tak uvidíme, no. Tak, to je šamanova koule. To je zhruba ta 30. Po těch 5 hodinách, 6 asi, 5. Spíš 5. No, člověče, tak to já jí tam asi ještě chvíli nechám, tu menší teda. To za stolik nestratilo, ne? To vůbec ne. Tak ona je ledová voda. Vrchní vrstvu. Ledová voda, paráda. Tak tam jdeš dát teďka... Voldemorta. Yes. Takže Tomáš teďka vyndal Ronnie od Migbite. A tu taky přebije. Já když to jenom očuchám, tak ta mandarinka je cítit. 5-6 hodin to tam je. A Tomáš jde přebíjet. Je netrpělivý. Já to tam mám pořád, koukej. Tomáš říkal, že tam dá něco zaručenýho. Co tam dáš? Kdo to pozná? Kdo to pozná, má zlatýho bludišťáka, přátelé. Banán jahoda. Dekáč. Naše stálice. Naše roková hvězda. No, Tomáš si je jistý, ten na tom člunu stojí rovnou. K tomu já jsem se ještě nedopracoval. Na kapitána, ne? Na kapitána, no ty jo, neblbni. Nebo jen blbni, bude zábava aspoň. Už tady začínají lítat komáři. Myslel jsem, že ještě nebudou, když je taková kláda. A teďka se mě tamhle na špičce asi otočila ryba, přátelé. Tam to mám zavezený. Tam jsme naházeli nějaký koule z člunu společně. Zajímavé. Tomas. Jen přátelé, abyste zhruba viděli, kde to Tomáš pokládá. Asi v těchto těch místech. Tady ta malá tečička. To je náš velký Tomáš. Další místo, kam Tomáš zaváží. Tady jsem lecem. Má tam taky vyhlídnutou nějakou lavici nebo co. A tam pokládá zakázanou kuličku v provedení Criticals. A rozhazuje kolem boilies. No tak uvidíme, no. A kapitán Korkorán se vrací ze své výpravy. Rozežene kachny. Asi bych ti měl jít pomoct, co? Mm-hmm. No přátelé, vytáhnul jsem taky šamanovu kuličku. Ta je pěkně mazlavá na vrchu. A půjdu tam teďka namontovat zase na zkoušku něco jiného. Ňami. No přátelé, tak jsem se rozhodl, že zkusím místo šamana svou stálici. Dám tam Scopex Squid, ale v těžkém provedení. Těžkou klasickou kuličku 20. Na druhém prutu mám pořád tu popku, tu tam nechám. Přidal jsem PVAčko. A dokrmím okolo peletkama, taky Scopex Squidovejma.
jdu to tam rychle poslat. Takže takhle jsem si pěkně připravil skopek squid, peletky, kulička i PVAčko, ňami ňami. A valíme, přátelé. Vítejte v mém skromném příbytku. Už jsme zalezli jsme do bivaku, dohodli jsme se, že si půjdeme na chvíli lehnout. Kolega, který tady byl, ten třetí, ne Tomáš, ten třetí, ten odjel. A půjdeme chvíli odpočívat, než to půjdeme převážet nebo s tím něco dělat. Tak si na chvilku dadnem. No takže přátelé, já už jsem zalez do bivaku. A teďka budeme čekat ještě chvíli a pak půjdeme spát. Takže kdybych náhodou usnul, tak dobrou noc. Kdyby nic nezabralo, tak se uvidíme až ráno. A teď mě něco zbudilo. A něco mě tady chrchlalo za bivakem. A koukejte na něj, na kluka. Ježiček je tam schovaný. Dupou mě tady ježci. Kolem bivaku. Pokašlával. Je tam schovaný. Ten mě pěkně zbudil teďka. No, schovej se. Já ti pak dám nějakou dobrotu zítra. Dobré ráno přeju. Támhle můžete vidět sníh. Jde na nás dneska sněžení. Bude zima, má sněžit. Tak doufám, že tady neumrznem. Fouká víc, je to vidět na komínu, jak rozptyluje tu vodní páru, nebo ten kouř, nebo co to je. A, no, dneska jsme si trošku přispali. Tomáš to ještě nemá ani nahozený. No, půjdem zavíst. Tak já jdu zbudit Tomáše. Po hodně studeném ránu se nám udělalo docela hezky. Já už to mám nahozený, mám jeden prut hozený tady zase u keřů. Ani jsem nezavážel, hodil jsem to s kapkou teďka. A druhý prut jsem se rozhodl, že přes den aspoň zkusím s metodfeederovým krmítkem. Mám tady takovýhle distance krmítko. Tomáš ten už to má zavezený. Na jednom prutu má něco, co mě nechce říct, jak se jmenuje, a na druhém prutu má skopek squid, obalovaný popku. Přesně tak. Tak to máme dva pruty teďka na popku, na skopek squid. Ideál. No, jezdí. Podívejte, udělalo se slunko. Na to, že mělo sněžit, se udělalo docela hezky. Tak uvidíme, no, já to jdu připravit a nahodíme. Takže teďka jsem si připravil tady krmítkovku. Vychytávka ládi hrušky. Našel jsem tady škebly, tak jsem si připravil takhle krmítkovou směs, krmítko a podháček tady Sportcarp. Hodně jsem zjemnil, chci konečně už vidět nějakou rybu, ten první den to bylo úplně bez potahů, tak to tam půjdu lupnout takhle. Takhle jim to tam pošlu, s kuličkou moruše česnek uvnitř, tak uvidíme, třeba se podaří aspoň cejn. Krmítko jsem nahodil někam do těchto těch míst. A tady mám skopek squid, pop-up. A pojďte se mnou mrknout. Jsem zase v kroksech. Pojďte se mnou mrknout do mýho domečku, koukejte. Takhle vypadá můj novej bivak Avid Screenhouse 3D Compact. Nemám ještě pořádně ustláno, pardon. No, mám tady stativ. Nějaký zbytky pic od včerejška. Mám tady takovýhle kobereček, abych les do spacáku s čistýma nohama, tak na tom koberečku se přezouvám. Workbox, belík, místo kaprařského stolečku. Začíná foukat. Tady mám vařič, tady jsem si dělal čaj večer. Loďku, zavážecí loďku Devikt.
Tady mám takhle tyče po stranách, tady to není vidět, protože jsem měl včera kšilt udělaný, takovej, to jste mohli vidět včera na videu. A v noci jste viděli Ježka, dupal mě kolem, tak jsem poslouchal, kdo mi to chodí kolem bivaku, trochu chrchlal. Schválně se teďka půjdu podívat, jestli ho najdu ještě, takže takhle já bydlím. Co jsi měl? Asi měl covid, ten Ježek. Ježek měl covid, no je to dost možný. Teďka má covid každý, že jo. Přátelé, Tomáš měl teďka záběr. Myslel jsem, že si hraje s příposlechem. Nic tam není. Ale byl to potah, ale člověče, na půl cesty je potápka, nebo ta potvora. Jestli se ti toho netekla. No. Ty jo, dobře jsme vyběhli, já bez telefonu, no, tak... Takže nic. Ach jo. Myslíš, že tam něco je, Tome? Už to vypadá, že jo. A jaká to je kulička? Skopek Squid. Fakt? Obalovaný. Popka, jo? Jo. Skopek Squidová popka, ty jo, první kontakt. Ono tam opravdu asi něco bude. Nezdálo se to na tu dálku, viď? Hmm. A ono tam možná něco je? To je po hladině. Tak to bude ryba, když to je po hladině. Aby ti to nevypálilo pak tady u břehu. Aby to nebylo třeba amur, víš? To by bylo dobrý. No tak to je ráj. A nebo to bude cejn. To by byl velký cejn. Big cejn. Miminko. Přátelé, první kontakt s kapřím miminem. Podívejte. No jo. Vidíš, ale skopek skvít, když to nic nedělá, tak aspoň, no paráda. Tyjo, první kapr. Po dvou, nebo po jednom a půl dní, to je docela jeden rychlý. Jeden den, no, ani ne. Carp, magic carp. Tak co, jdem se s ním vyfotit. Ne. Jáčku jemu ve vodě. Ale kde, viď? Kde jo. Pěkně jako feedras. Jáčko je ve vodě. Jsem tomu věřil. A je pryč. Vůbec nevím, kam odplaval. Už je fuč. Už je fuč. Hele, tady stojí štika ve vodě. Mezi, jo, mezi vidím, těma... Vidím. Mezi těma tvejma šňůrama. Tady, koukejte, štika. Taková čtyřicítka, no ale asi, jak teď vyjíždějí do těch mělčin, se vyhřívají potvory. Já mám tu kuličku. To jsem si vůbec předtím nevšiml. Kuličku? Ty tam pošlu ještě znova. Ta vypadá ještě dobře. Jo, něco odpadlo, ale minimum. Půjde tam znova. No a Tomáš ho znova zavíst. Paráda, takže první kapřík. To jsem teda víc sázel na to krmítko, no ale... Budu to krmítko přehodit. Protože fouká, tak jsme si udělali teďka společenskou místnost. Takhle z toho malého bivaku a z velkého bivaku. Se schválně podívat. Z velkého jsme si udělali spaní. Pohodlně se sem vejdou dva. Možná i tři. Paráda. Za mě, very good. I s oknem a s modrou komodou. Já si teďka dělám párky. K oběru, nebo k večeři, ne, k oběru, ke svačině, kolik je? Ono je 12 hodin, takže k obědu. Takže nějaký párek,
mám speciální rýčmánky pánev. No a dáme nějakou ňamku. Teďka Tomáš vaří kávu. Tamhle už někdo za ostrovem zaváží. Tomáš to má zavezený, já jsem to samozřejmě přehodil už několikrát. Myslím teďka to krmítko samozřejmě, to mám někde zhruba v těchto místech. No a za chvíli, až se najím, tak to přehodím zas. Ale kouli z kopek skvidů nechám ležet. No a to je vlastně jediný bojlíz, který nám tady přinesl zatím rybu. Tak takhle nějak to vypadá zevnitř. Tamhle teda teďka jako hustě prší, možná sněží, protože hlásili sněžení. No a já tady mám takovou jako lehkou svačinku. Koukejte na to. Paráda. Takový párek v bagetě s kečupem a zořčicí a s rajčetem na zeleninu. Přátelé, nesmíte zapomínat, to je strašně důležitá. Takže dobrou chuť. To by šlo. Paráda. Dám si ještě trošku. Jo, to by šlo. Já jsem tady si připravil dvě montáže a ke krmítku samozřejmě a půjdu tam poslat popku a uvidíme, snad to něco udělá, no, podívejte, jak je krásně. Teď se udělalo na chvíli krásně, tak nás to tady obchází, to špatný počasí a to sněžení, který hlásili. I když kolega tady říkal Tomáš, že moderátoři počasí, meteorologové a politici jsou jediní, kteří jsou placení za to, že lžou veřejně do televize. Něco na tom bude, Tome. To jo. Zvlášť v této době. Takže jsem to tam takhle naondil. Snad to bude dobrý, no. Jdu nabít krmítko a uvidíme. Máme tady lehkou přeháňku. Začíná pršet. A ryby nikde. Sakra. Ale Tomáš, ten je klidnej. Jak želva. Jak by řekl můj kamarád Karel, měl bych pracovat na rybě. Takže já si jdu připravit to krmítko, co tam mám teďka, sundám. A připravím si montáž, kterou tam nechám až do konce denní doby lovu. A mám tady, jak by řekl šaman, soli bule šamanovi rozpustný kule. Takže si jich pár vemu. Připravím si zase takovou tu moji klasiku, což je vlastně řetízek na nitku z PVAčka. Takže si vemu kus PVA niti. Udělám si k tomu půlky, abych měl půlky pěkně vedle nástrahy. Oni jsou ty šamanovi koule docela tvrdý, na to, že jsou rozpustný, tak jsou tvrdý. Ale to jako ničemu nevadí, protože se krásně odmývají na vrchu. Na vrchu té kuličky je takový blátíčko, když to vytáhnete z vody a já si myslím, že časově to akorát vychází. Teďka jsou nějaký asi 3 hodiny odpoledne a v té ledové vodě by mohli vydržet až do večera. Tak zkusíme šamana. Takže napůlím koule. Mohl jsem si vzít teda větší nůž na to, ale když už. Jenom pár půlek, abych to vůbec nahodil. Mám ten krmák docela blízko, takže nebudu zavážet. Už jsem si vyzkoušel, že to tam nahodím v pohodě. Ty koule od šamana jsou takový jako připadajně hodně jak kdyby to bylo
jak kdyby to bylo z karamelu. Je to tvrdá koule, ale rychle se to rozpouští. Takový karamelový bonbon. A dám jim ještě šanci, včera sice nic nepřišlo, ale byli jsme tady chvíli, neměli jsme pořádně rozjetý místo. Takže může to být třeba taky tím, těžko říct. Jsou teda docela aromatický. To jako jo. Cítíš to? Ne. Necítíš jo? Ne. A to mám blíž, no, pravda. Vůbec teda nevím, co to je za příchuť. Ale myslím si, že to je úplně jedno. Důležitý, že se rozpadají. Tyjo, cítím z toho olihen nějakou možná. Tohle mě docela fungovalo. Když jsem to dal pěkně k té nástraze. Tím, že jsem to teďka napůlil, tak se to bude rozpouštět ještě rychlejc. Takže snad to zafunguje, no. Zatím teda jako jeden takový násaďáček, ale i ten potěšil, ale musíme na tom makat. Jak by řekl Karel, musí se makat na rybě. No a ještě tam dám třeba dvě půlečky. Jsme v bivaku, protože tady máme pěkně zatopíno, teplo. Já jsem teďka přišel zvenku, takže mám ještě tu vestu. Ale jde tady být úplně v pohodě v tričku a přitom venku je pár stupňů nad nulou. Udělám si takovýhle řetízek, nebo jak to nazvat, kolečko z půlek. A tady mám připravenou montáž, pojedu flow carbon, čistý. A ještě jsem dobrousil háček. Mám tady tenhle ten brousek. Je to pak dost jedovatý teda. No, lupnu tam kouly od šamana. Dám tam olovo a půjdu to tam střelit, no. A jinak ten uzlík z flowcarbonu, ten mě tu kouli ještě zajišťuje na místě, abych nemusel používat žádnou zarážku a bobek. Tak si myslím, že to je taky dobrý. Akorát já mám zarážku. Kam jsem si dal zarážku? Sakra, tadyhle, hele. Dám tam zarážku, já mám rád tyhle gumový. I když možná do té rozpustné koule by se hodily plastovky, aby to tam drželo pevněji. No a takhle si tady vegetíme teďka. Teďka jsme tady v tom 4Dčku, v tom větším bivaku. Já jsem se k Tomášovi přestěhoval, protože Tomáš má výborný topení. A je tady prostě teplejc, no. V noci už teďka má být kolem nuly, má i mrznout. Má být pod nulou, viď? Už jo, no. Má být pod nulou, takže půd sebezáchovy mi velí vlíst k Tomášovi do bivaku. Tomáš je líp vybavený. Máte a to topení, to je pecka. Jako. Má na tom i to rozhánědlo tepla. Ten ventilátor z krbových kamen a to je super. To je super. No, takže koule,
rozpustná od šamana a k ní přidám takhle z PVA nití takový řetízek z půlek. Normálně to tady takhle používám. Ještě tu kouli protlačím skrz ten řetízek takhle, aby to byl taková celistvá bambule. No a přidělám olovo. Na olovo dávám ještě nahoru na obratlík smršťovačku, abych trošku zminimalizoval tu šanci, že se mě to někde chytne o ten obratlík. Helikoptéra, olověnka a půjdu to tam střelit. No a přátelé, teďka se ukáže. A skopek skvit mám stále tady. Krmím tady takhle v tomhletom místě. A šamanovou kouli jsem poslal zhruba do prostřed týhletý celý zátoky, asi sem. Včera jsem zkoušel tady tu špičku, takovou mělčinu, ale moc tý mělčině nedávám podle sonaru, ty ryby jsou u dna dole. V těch hlubších partiích a na ty lavice jenom výjíždějí a tam úplně tam jsem to dával někde třeba do 2-3 metrů. Takže dneska zkusím dno týhletý zátoky. Tato zátoka je de facto na dně placka, je tam pár kopečků a teď jsem to umístil v podstatě nakonec takový kosy, která se tahne tímhletím směrem. Hele, kachny. No a uvidíme, jestli šamanovi rozpustný koule mě udělá nějakou rybu, no. Ještě jsem to zabeklídoval, abych si tímhletím prutem, tímhle vlascem neblokoval ten, co mám tady víc na straně a uvidíme. No, jinak počasí docela to jde, hlásili, že bude sněžit, ale je to takový jako v pohodě, relativně. S Tomášovým topením je to v pohodě. Jen jsem nahodil brutální Sibérie, vítr, déšť. Ty jo. Ještě, že máme tyhle ty boží kamna. A jo, no. Jsme schovaný. Masakr. Co to má? Je mi zima. Cože? Táhne tady.
táhne spodkem, no, táhne tadyhle, takhle těma spodkama. A na bokách taky těma tím spodkem jako táhne, no doufám, že to jako neuletí. Hej, Flyzer příposlechový světýlko se jenom bimba. Já doufám, že teda neuletí ten druhý bivak, no, to teda jako, to bych nerad. Tady se můžeme podívat z okýnka, jo, masakry. Jo, takhle z nenadání to přišlo. Úplně jako, no, bude zábava. Já pak půjdu zkontrolovat, jestli tam ten můj malej bivak ještě je. Meleme kávu pro dětka i bábu. Odpolední káva. Po 16:00. Tohle topení je boží. Máš pěkný šátek. Dík. Nebo nákrčník. To je bobr, tyjo. Je super. Bobro šátek. Multifunkční. Co jsi někde dostal? No. Ponožkám, jo. Ponožky bobr, yes. A browning čepice, ty vodžu. Čína. Jo, to mají na AliExpressu. Jo, browning jsem měl vždycky rád. Já taky, protože jsem si objednal. Dříve měli hezký navijáky, zelený. Příprava kávy. Moká konvička, voda po ventilek. Nasadíme. No to asi hodně rybářů zná tohleto. Asi jo, ale pro ty, co to neznají. Nasypeme čerstvě namletou kávu. Až po okraj. Po okraj, nedusáme. Jenom rozprostřem. Ňam. Otřem dosedavou plochu na těsnění. Zavřem. Máme dvě. Škrtnem. A čekáme, až to začne chrčet, káva je hotová. A no, to je docela hned, víš? Není to tak rychlovárka, ale je to docela rychlý. Hele, tato konvička, tuhle konvičku dělá i Fox. Asi za 1000 korun. Domácí no. Potřeby asi kolik? 400? Ani ne. Ani ne. Dvě tři stovky. Záleží na velikosti. Dvě tři stovky. A to je hliníkový, víš? Tohle je hliníkový, tohle je nerezový. Ty paráda, takže budeme mít kafíčko, presíčko. A ono vlastně tady dole je voda a to se protlačí skrz kávu a vyteče trubičkou tady do toho vršku, tím jak se začne vařit, tak tam vznikne tlak a tím, že ta trubička ze spoda je pod hladinou té vody, která se vaří a vytváří tlak, tak to tou trubičkou projde skrz tady to kafe. To už je vysvětlený nahoru. V reklamě na Jihlavanku. Jihlavanka píchá hezky. To je fyzika. To je fyzika, no. A tak to je dobrý způsob, jako. Sice to kafe nemá teda pěnu, ono ještě tady stejná firma, jako dělá tuhletu nerezovou, tak dělá i to, že máte tady dole tu nádržku stejnou, ale nemáte nahoře tuhletu konvičku. Ale místo té konvičky máte jenom takhle trubičku a pod to si dáte hrneček a v podstatě nepřelejváte to kafe z té konvičky do hrnku, ale teče vám to rovnou do hrnku. A je to
Bialety, nebo tak nějak. Ten panáček, co tam je, tak to je pán, který tu Moka konvičku vymyslel. Jo, já myslím, že to je dobrý nápad. Je to takový kompaktní kávovar, ale jak říkám, rybářské firmy to už vyrábějí. Nebo vyrábějí, potiskujou. Rybářské firmy to už potiskujou. Ale jako dobrý, no, dáme kávu. Už se na to těším. Je tam trochu pěna, no. Ale jenom trochu. Teď, když to přelijete, tak už žádná pěna nebude. Ještě k tomu ten můj škopek. To je jak nočník, víš? To moje taky. Konvička číslo 2. Tyjo, to je fontána pre Zuzanu. Fontána pre Zuzanu, anebo Zuzana. To je pěny. Zuzana Norisová. Ty vole, to bylo moc. Ups. Na můj kubereček. No toto. Káva. Mňam. No a takhle my si tady žijeme, no. Čekáme na rybu, už jsme to docela dost sežrali, docela dost vypili. A zatím jenom ten násaďák, no. Příposlech se... Kraží. Ty ho mám vůbec zapnutý. Jo, mám. Na maximum. A nic. No. Můžu ho mít zapnutý na hlas, jak chci. A prd. Nepípá to prostě. Jo, ty si dáváš milk. OK. Takže přátelé, pokud právě pijete kávu, dobrou chuť. Teďka tady vevnitř, protože tady jsou takový jako zhoršený světelné podmínky, tak jsem si přisvítil tímhletím světlem. Držím to, mám telefon v tomhle držáku a pořídil jsem si tohleto světlo, to je prosím vás na 2 tuškové baterie, úplně jednoduchý. Jdu sem dát 3 na tenhle ten držák a to jsem si teďka objednával právě na Jumu. Takže to je takový jako pochyst z Jumu, dobrá věc, dobrý rig. A to světlo mě teda jako překvapilo, ještě je super, že má z vrchu sáňky, z obou stran sáňky, takže na to dáte ještě 3 další světla, na tohle to jedno, plus tady jsou sáňky, stativový šrouby. Myslím si, že fajnová věcička. Před setměním ještě poslední převezení prutů. Tomáš teďka vyzkoušel nějakou novou kuličku. Borůvka jsi říkal? Borůvka? Ne, ovocný to je. Ovocný to je. Něco ovocného. A přehodíme převezem a uvidíme. Kéž by se soumrakem přišly i ryby. Viď? Kéž by. Tak Tomáš to teďka převez a ten první prut, co zavážel oba dva. Já jsem to mezi tím taky přehodil. Tak se mu tady klepala špička jako padáček, víš? Oni teďka v zimě ty záběry, ty to zkusíš? A zase tam je ta potápka, nebo co? A není možný, že se to třeba dopínalo? Ne. Není tam? Ne, není to možný, že se to dopínalo. Není to možný, že se to dopínalo. To jsem blázen. Tyjo, tak je tam ryba, hnedka takhle po zavezení. Ale
co to je? To je nějaký cejn, ne? Jo, malej kapr. Pidi kapr. No tak to je úlet. Na ovocnou. Jo, skopek z borůvka. Skopek z borůvka. Takovýhle trpaslík. No ale ryba, že jo? Já jsem nulovej, ty už máš dva kapříky. Kapříky. Kdo dělá skopek z borůvku? Vodouchu v svět. To neznám. Chci jít už ukazovat. Vodouchu v svět. Skopek z borůvka. Takže jednou skopek z kvit odneše, jednou skopek z borůvka. Chceš to podržet? Nechal mi tam i olovo. Nechal ti tam olovo. To jsi rád, viď? Já už. Tyjo. Hnedka po závozu. Tak čau. Tak si to můžeš dát ještě jednou, ten závoz. Znovu a lépe. To mám radost. Je tam zima, co? Jo, fouká tam. Jej. No jo, od té čáry dál fouká, to máš to vozí poměrně daleko. Ale máš druhou rybu? No, bezva. Ty nic? Já nic. Já jsem úplně nulovej. Tak Tomáš jede po třetí. Hned jak to tam položil, tak hned tam byl dorostenec. Nějaký takový násaďáček, šupináč. A ani jsme ho netahli z vody ven, hnedka ho vyprostil, to jste viděli. A abych to zrekapituloval, Tomáš zaváží zhruba do těchto těch míst, tady až do záru, až za tu čáru, až za ostrov. A já to mám v tuto chvíli skopek, skvit, kalčet, popap tady a šamanou kouli zhruba v prostředku této zátoky. Tak uvidíme. Já mám teda jednu popku, jednu těžkou, Tomáš myslím taky. A snad se soumrakem přijde něco většího, uvidíme. Já vsázím klasicky na ty keře tady a na to, že na večer ty ryby zajíždějí do této zátoky a Tomáš jede na volnou vodu na střed. Myslím si, že to je logický, když jsme tady dva, máme čtyři pruty, zkusit jak střed rybníka, tak ty kraje. Moje zkušenost je taková, že mě tady ty kraje jezdily většinou na večer, respektive v noci, a Tomášovi jezdil ten střed de facto celý den. Takže uvidíme, co se bude dít. Jinak teda dneska mimořádně vidím, že z komínů naproti z elektrárny, že se valí černý dým z jednoho komínu, který normálně nekouří. A teďka na mě káplo, takže pravděpodobně zase něco spadne. Dneska to bylo takový jakoby aprílový počasí. Chvíli pršelo, chvíli prokukovalo sluníčko. Tak jsme si to užili. Foukal docela vítr, teďka vítr ustal. Takže je to takový příjemnější, ale zima teda je. Teďka může být něco kolem nuly, lehce nad nulou. Tomáš teda v té mikince vůbec jako nechápu, jak to dává. My jsme vyhřátý z bivaku, jo, protože si topíme, máme tam topení. Tomáš má luxusní topení. Já jsem se k němu dneska nastěhoval a z mýho malého bivaku jsme si udělali takový posezení, takovou kuchyňku. A tady máme připravený podběrák na velkou mámu, kéž by přišla. Jo, hele, teď to Tomáš pouští trošku jinde. Teď to dává takhle za ostrov, tadyhle. A no, ono to není trochu za ostrov. Ono se to tady zdá, že to je trochu za ostrovem, ale ono to je za ostrovem ještě takových třeba 50 metrů. A pár kuliček tam naházel, jak jsem tak jako viděl. Hele, teď se tady otočila ryba. Před ostrovem, hele. To vypadalo. Zajímavý. Ale myslím si, že když máme možnost oba zavážet, takže úplně v pohodě. Já jsem přes den zkoušel házet krmítko. A teď jsem to samozřejmě zase
převlíknul na boilies. Prostě přes ten den to bylo tak marný, že jsem zkoušel aspoň ten method mix. Ale bohužel ani ten method mix ani neťuknul. No nic, já mám připraví, no. Tomáš to teďka připraví, zase zalezeme do bivaku. Budeme něco chvíli koumat. Asi pravděpodobně zalezem do spacáků a budeme přečkávat tuhletu hrubou noc. Samozřejmě budeme to muset s koncem denní dobylou vytáhnout, což teda mě mrzí. Tady není 24, tady se to musí vytahovat. Ale ráno to tam zase pošlem. Na chvíli jsem zalez do bivaku a Tomáš mezi tím, sakra, jsem se smek, a Tomáš mezi tím tady zase morduje rybu, je to zase ten prut, co předtím, že jo? Borůvka z Kopex. Já myslel, že si hraješ, jak mě tam pípal ten příposlech, tak jsem myslel, že to šteluješ. Ne, to byla ryba. No tak to je v háji, já se na to vyprdnu. Teď to tam, tyjo, no to není možný. Hele, fakt jsem na chvíli zalez do bivaku a on už klestí další rybu, já se na to vybodnu. Bude větší? Nevím. Tome, tyjo, to se není možný. Teď, chvilku zalezu do bivaku a on tady táhá další rybu, já se na to vybodnu, já jsem zase nulový, podívejte na to. To seš? Druhej prut? Co s tím? Ať už seš někde tady, ne? Že budeš zavážet do dlouhé noci asi. Dneska si zazavážíš docela. To už je někde tady ta ryba, ne? Že to povolilo? Možná jak to zvedáš nahoru, tak to povolilo, no. Ne, prd, je to tam. Tyjo, zase takový trpaslík, já se na to vybodnu. Najelo ti tam hejno násaďáku, ale zachytáš. To taky mohlo přijít přes den na krmítko, že jo? Tyhle ty prckové. No jo, přátelé, ale tu už je 3-0 a já jsem tady za nuláka. Třeba by mě vzali do týmu 0. Ne, ty jsou úplně na jiný úrovni. To jsem zase plácnul nějakou blbost. Co já? Já? Pojď si na člun, pojď. Cože? Dobrý, pojď. Jen si ho pojď vyháčko. Já to musím natáčet, tyjo. Jediná ryba. Jo, by si zase konečně šáhnul na rybu. Abych si šáhnul na rybu. Ale jestli chceš, tak ti ho podeberu a můžeš se s ním vyfotit na podložce. Ne. Podívej na toho obra. Hyperkapr. Chceš to podržet? Ty vole, držím prut, který je ohnutý a na něm je kapr. Jsem nadšen. To se není možný. Ty jo. A je fuč. Čtyři. Ještě tady je? Už, no, ono je tma, ono to asi, jo, je tam vidět trochu za olovem, no dobrý. Tome, gratuluju. Děkuji, děkuji. Co pak tam jdeš dát? Jdeš zkusit roný? Zase. Od McBite? No. Tohle sundáš, abys nechytal prcky, jo? Přesně tak. Dobře, no. To bude selektivnější. Dobré. Zkusíme McBite roný. Novinka. Tome, borůvka z Kopex. Ano. Vodouchův svět. Co to prosím tě je jako? Firma. Jako každá druhá. Co to jezdí, co? Vypadá to, že jo. A tu už máš dvě ryby. Dvě ryby na tuhle kuličku. V životě jsem to neslyšel. Během 5 minut od zavežení. Ty jo. Takže teďka zkusíme McBites mandarinka roný. Jestli to bude stejný. Tomáš už zaváží po čtvrté, dva pruty po čtvrtý, protože hned jak to položil, tak měl vždycky záběr. No, budiš mu přáno.
I když on by si přál asi rybu větší. A všechno to chodí tady z takové lavice za ostrovem, zhruba 50 metrů. Hledá to deeprem. Paráda. Jsem rád, že jsem viděl, tyjo, už dneska 3 ryby. Paráda. Za to moje kočičky, ty mlčej. My jsme už zalezli v bivaku, je večer. To tam a taky, bude tma. Udělali jsme si takový filmový večer. Topení hřeje a my jdeme koukat na film a čekat na kapra. To je docela vtipný, vždycky jsem se smál rybářům, co mají televizi v bivaku. No a my jsme v bivaku a koukáme na film, no. Takže čekáme na kapra, máme zavezíno a potichu pracujeme na rybách. Dobré ráno, přátelé. Tak nám v noci trochu mrzlo. Čluny je pokryté jinovatkou, tráva taky. No. Všem dobrý ráno. Včera jsme to ke konci denní doby lovu stáhli. Dokoukali jsme film, tamhle se ukázala ryba. No a šli jsme spát. A teďka vstávačka. To je docela zima, no. Ale jasno, možná bude nějaký sluníčko, se tam ukáže. Tak jo, my to jdem připravit a budem pokračovat. No, já jsem si nastartoval auto, jedu pro snídení. A tady na bivaku je vidět, že opravdu mrzlo. Paráda. Podívejte. Udělalo se slunce, ale teda zima je pořád. Tomáš zavez. Mrknem, co pak tam má Tomáš. Tohle má na tomhletom prutu na pravým a na levým, hele. To je ono. To je to, co včera jezdilo, viď? Vodouchův svět, borůvka z kopex. Zavezeš a jedeš hnedka znova. Dost dobrý. No, a já to tam půjdu střelit. Já si dneska nahodím. Já na krmíno v celku mám. Takže si zkusím si pořádně švihnout těma 9-stopejma skoupama. Zajímá mě, jak se ten prut bude při tom nahazování při švihu chovat. Budu tam asi pravděpodobně dát jednu popku, jednu těžkou kouli, ještě to jdu vymyslet. Ještě jsem neskoušel ananas, takže vyzkouším ananas. Jinak tady je docela dobře vidět, když se podíváte na špičku toho háčku, jak je zbroušený. Brousil jsem to tím hook doktorem a to je přesně to, co chcete. Zúžit to ostří tak, vypadá to skoro jako kamakura. Uděláte si z obyčejného kordy kamakuru, já doufám, že to je dobře vidět. A tohle je fakt ostrý. A to nechcete ani zkoušet, fakt to bolí a je to ostrý. A to je to ostrý, který je z obou stran prohnutý dovnitř. Je to broušený na kotouči a to je velký rozdíl oproti rovnému brousku. Takže zhruba takhle nějak by to mělo vypadat. Já jdu zkusit ananas. Na jeden prut tu těžkou kouli dám ananasovou, pineapple crush, dám tam PVAčko k tomu. A na druhý prut mám připravený taky PVAčko, to je prosím vás skopexquidový PVAčko, rozdrcený skopexquid. A ten přidám dneska k té plovce, která tam leží od, vlastně včera tam ležela taky. A ten obal na té plovce pořád je. Jo, tady vidíte nedobroušený háček korda. A lehce se začala loupat, ale hodím ji tam, myslím si, že to je úplně v pohodě, že to ještě vydrží. A my si půjdeme, co? Půjdeme si udělat snídaní. A co?
Vajíčka, vajíčko, vajíčko, ňami, ňami. Tak si dáme vejce, podívejte, tady svatostánek. já jsem ještě nenahodil, Tomáš, ten už zavez dávno. Já jsem takový opožděnej, no, to nevadí. Je to tam. Je to připravený. Je to nastražený. Jeden prut je v těchto místech, to je ten ananas. A klasika tady. Tady mám ten skopek skvit, oboje dvě s PVAčkem, s rychle rozpustným. A dneska tady vedle přijeli potapěči, ono to bude asi vidět. Jestli se chcete podívat, tak oni jdou takhle podél břehu. Tady vidíte bubliny. Nechali nás tady, normálně jezdí sem, ale šli o místo vedle. Když viděli, jak jsme tady rozložený, tak šli vedle. No, já bych to nerad někomu blokoval. Bude všech, že jo, ale tak prostě dojeli. Docela se divím, protože teďka prej na vrchu ta voda má 10 stupňů podle Deeperu, no ale vzduch, jako jsme furt někde kolem nuly, přátelé. To už bylo pár dnů jako hezkých, kdy bylo třeba 14-15 stupňů, ale myslím teďka, než jsme vyjeli na ryby, no ale teďka kolem nuly hodně se ochladilo. Tak uvidím, no. Já dneska večer budu muset odjet, mám nějakou práci a přijedu až zítra ráno, dneska tady nespím. Zítra ráno budu mít taky nějakou práci. Tomáš, ten má dovolenou, ten má 12 dnů dovolený snad, takže ten tady bude, já za ním budu dojíždět. A doufám, že třeba v pondělí už tady budu spát, dneska je neděle. A já musím vyrazit domů a vemu sebou nabít i baterky člunu, baterky powerbanky, aby jsme mohli nabíjet telefony a vemu sebou i nabít RC lodičku. No tak jako dneska je takhle krásně, ale teplo teda rozhodně není, přátelé. Ráno jsem tady škrabal auto, když jsem jel na otočku do civilizace. Podívejte, jak si bublaj. Tak jo, jdeme čekat na rybu. Doufám, že se něco podaří. Jinak, přátelé, včera jsem měl obyčejný ponožky. A dneska, protože nejsem úplný masochista, tak jsem si vzal bobry. A za mě to jsou absolutně jako nejlepší ponožky. Tyhle ty bobry, zátěžovky, mají různý zimní, letní zátěžovky a já určitě doobjednám, protože to jsou prostě peckózní, teplý ponožky, které odvádějí vlhkost od nohou, což je strašně důležitý. Mně včera byla zima na nohy i ve spacáku, protože když se mě spotili, tak byly vlhký a ty ponožky, které jsem měl, neodváděly. Na zkoušku jsem to chtěl takhle srovnat. Den bejt v těchto ponožkách, den v těch druhých. A je to obrovský, obrovský rozdíl. Hele, potapěči. Paráda. Tak jo, jdem dělat snídaní, už mám hlad. Tomáš má záběr na Bodouchu v svět. Na skopek z borůvka Bodouchu v svět, opět. Jo, já si to snad půjčím a dám to tam taky. To čumím. Tak uvidíme, co vytáhne. Máš to pěkný kus, no. A zdá se, že jede kostru, jestli jsi to tam nepokládal. Jdu radši na molo. Běž na molo, no. Tyjo, Tomáš, takhle ty ryby klestí. Popečka, dobrý. Takže snídaně se odkládá. Tomáš je v akci. Je jak říkají rybáři, cuká se. Hele, já budu mít záběr za chvíli. Potapěči se blížej do mýho krmáku. Tyjo. Tak Tomáš, ten mě tady dneska brutálně přechytává Vodouchovým světem, tyjo. Nikdy jsem to neslyšel. To je zajímavý, že na ty jiný kuličky nejdou zatím. Je to divný. Jednou skopek skvit, viď? A
třikrát tohle už. Musím to řádně očuchat. A ochutnat. Ochutnat ne, to je popka, ne? Popku ne. A teď to úplně po, jako slovil. Vyjel z toho. Dovolně. Něco sebou třeba táhnu, no. A nebo tam je už jenom olovo. Do p***y. Cože? Nebuď prostej. No nemůžeš táhnout druhý prut přece sebou. Tak pípnul, ale. Pípnul, no. Ať je velký, pojď. Není velký. Jo, máš s sebou i druhý prut. Zase. Ale jak to? Zajímavý. Ty to máš u sebe. Backleady, nebacklídy. Zase dorostanec. Sakra. Povolilo se to? Jo. Jo, super. To není ani vánoční, člověče. Co to sem vysazujou? Co to sem dávají, pane bože? Jo, tak jak to, sakra? Jo, je v tom, hele. Ty vole. Takže Tomáš to teďka zavez a zjistil, že má v háji backlead. Hej, ulomená pacička. Jo, ukaž z vrchu takhle, ulomená pacička, to za kterou se zahákne ten... A teď mi šňůra vyjíždí bokem. To je dost blbý. No, je to náročnější. Co to je za backleady? Fox. Fox? Aha. Fox, no jo no. Je škoda. Jiška ryšavá, přesně. No, tak to moc jako nevyšlo teda. To je docela blbý. Takže zavezeno. Prosím vás, musíme se společně podívat, co to je. Jako za kuličku, podívejte na to. Na tohleto mě tady dává Tomáš na prdel. Vodouchův svět. Ty jo, zajímavý. Kolik to jsou? 15, 14? To je ani, není snad napsaný. Člověče, není. Hlavně, že to jezdí. Hej. Dopít kafe a snídaní. Tak vaříme, teda Tomáš vaří snídaní. A vodouchův svět opět zafungoval. Jestli teda ten kolega, který tam zavážel, spíš nedopínal vlasec. Půjdeš na člun? Ne. Tyjo, další ryba hnedka takhle v zápětí. Jo, v tomto díle je hvězda Tomáš. Jo, člověče, tak to tě možná stahuje kolega vedle. Doufám, že zas nezajede do toho druhýho. Už je tam. Tak se ukáž.
Vuduchu v svět. Ježišmarja. Rozměl zase lisec. Zase trpajzlík. Ale oni ty malí jsou roztomilí. Jo, ten už je vysoký. Držím. Teď jsou změny takový... To vám ani snad nechci říkat. Pouštíte, jo, hnedka? Jo. No. Co s tím? Potřebujeme velkýho, aby jsme se mohli vyfotit. Tak, čau, kámo. To byl další kapr na vodouchů v svět. Tomáši, gratuluju ti. Děkuju, děkuju. Už bych mohl něco chytit, jako. Už bych mohl něco chytit taky, viď? A teď to oslavíš kvalitní snídaní. Podívej, vajíčka. Nádhera. Děkuju moc. Nechceš tomu rajčátko? Ne. Ne. Zelenina. Je. Uuu, co to je? Takže my si dáme takhle. Vypadá to výborně, člověče. Mňam, mňam, mňam. Takže přátelé, dobrou chuť, pokud právě obědváte, snídáte, večeříte, svačíte, tak dobrou chuť. Jsou asi 2 hodiny odpoledne. A teďka Tomáš uvařil kávu, tak já půjdu na kávu. A do konce dnešního lovu mě zbývá zhruba 2-3 hodinky. Pak budu muset jít do města. No, ale zítra se zase vrátím. Něco vyřídím v práci a zítra jsem tady zpátky. Takže jdu na kávu a ještě čekám na rybu. Sedíme v mém bivaku u stolu, pijeme kafe. Já jsem chtěl jenom takhle ukázat, jak ten bivak vypadá, když je dole ten moskytiérový panel. Vůbec to není špatný. Vůbec to nevypadá blbě. Vypadá to krásně. Tak tohle to je můj bivak pro tuhletu sezónu. Dokonce i Tomášovi se líbí. No, to bylo asi tím, že Tomáš si pořídil ten samej, akorát větší. Dobrý, ne? Mně se to docela líbí. Jinak tenhle kamovzor je, já už jsem to říkal, ale je to z kapříků. Jsou to kapříci. No, a vid. Je kapříci to připluli. Takovýhle kapříci. Kapříci připluli. Hele, Tomáš tam sedí, ani nejseš moc vidět. To je dobře. Čučíme do mobilu, vůbec to nebere. To bude tím, že sundal vodouchu v svět. Skopek z borůvka. Už tam nechtěl to zavážet furt, víš, aby ti to brali ty trpajzlíci. Dal jsem tam něco většího. Dal jsem tam mega koulí. No, já tam mám teďka na jednom prutu. Na jednom prutu mám ananas. Pineapple crush od Neše. Ten mám tady v těch místech a tady mám skopek squid cultured pop-up. Prostě zkouším, dávám tomu čas, neměním to tak rychle. Ale nic se neděje, nic, přátelé, ale i takový jsou dny, prostě, bohužel. Ale já si myslím, že všichni to moc dobře znáte, ne? Já si myslím, že nejsem sám. Tomáš už vede 4-0. Sice na násaďáky, ale to vůbec nevadí, prostě, tyjo. Ne, žádných 5, 4-0, 4. 5? Včera 3, dneska 2. Fakt, jo. To... Neubírej mi. 5-0, jo. Nepřidávej si, neubírej mi. No tak dobrý, no takže Tomáš vede, no. Tyjo, jsem marnej, no, ale Tomáš to dává tamhle nějaká lavice. Až za ostrovem vozí to na volnou vodu, prostě volná voda teďka vyhrává. A přitom tam měl taky skopek squid cultured pop-up a na to kapříka má. No jo, tak já nevím, no, jsem tady na kraji asi marnej, no. Nevadí. No, uvidíme, no. Musím do města. Vyndal jsem pruty, vyndal jsem teďka i montáže. A koukejte na to. Ona se
Tohleto je 15 mm popka Scopex Squid Cultured pop-up a moc se neodmejuvá, no je ledová voda, no. Je to hodně znát, tady to je Instant Action Ananas od Neše, tak jsem takhle odpojil montáže a zítra budeme pokračovat. Jedu do města, dobiju baterky, dobiju powerbanky, dobiju RC lodičku a zítra ráno jsem zpátky na rybách a teď, když jsem odjížděl, tak si Tomáš rozpaloval grill, takže přijdete o jednu pěknou krkovici, ale já krkovici nejím, takže přeju to Tomášovi a já napojím teďka všechny baterky, ono to chvíli trvá, než se to dobije a ráno se vrátím na místo zase se zásobama a se vším. Baterie se nabíjí, lodička se taky nabíjí, u ní je teda na prd, že nemá zvenku žádný konektor, ale že každou baterku, ona má dvě baterky a že každou nabíjíte takhle zvlášť. Každá má svůj vlastní zdroj napájecí, což je teda dost divný, no nevadí. Ale nabíjím to, v bytě nabíjím powerbanky a snad zítra to bude všechno nabitý a připravený znova k použití. Tak jo, přátelé, pro dnešek se s váma loučím a zítra se uvidíme zase na rybách. Loďka je nabitá. No, tohle nechám do rána. Paráda. Mise ve městě splněna, přeju dobrý ráno a já valím zpátky na opaťák za Tomášem, naberu ještě do auta baterky a pokračujeme dál. Jsem zpátky na místě, už si to tady ladím, už si to tady chystám. Tomáš zrovna snídá, budou párky dneska k snídaní, paráda. No a dneska teda fouká proti nám, což není úplně příjemný, to je jedna věc. A druhá věc je, že odpoledne hlásí nějakou vichřici a zase brutální ochlazení. Přitom, když jsme koukali na počasí včera předevčírem, tak dnešek měl být nejlepší, no takže tak. Tak uvidíme, co přijde, ale už teďka tady fučí a není to vůbec fajn. Co tam dáme dnes? Na jednom prutu nechám Scopex Squid plovku, ale na druhej, který mám, to jsem si vzal doma, VS 1 Citrus, zkusíme tuhletu těžkou kouli, jsou to menší kuličky, jsou to 16 a uvidíme, jestli se třeba tohle rozjede. Zjemňuju, dal jsem takhle tu 16 kuličku, takovýhle vlas, háček je myslím 8, flokarbon. No a půjdu to tam střelit a uvidí se, jestli MIGBITES udělá záběr. Scopex Squid od Neše a Citrus MIGBITES 16 mm těžká kulička. Měla by to být, tuším, že se to jmenuje VS1, je to Winter Special, mám dojem. Já se v tom označení moc nevyznám. A tu jsem dal tady do těch míst dozadu. A Scopex Squid je tady tradičně u keře, tak uvidíme. Chvílema takhle svítí sluníčko, ale fest fouká teda. Teplo úplně taky není, no, je to divoký počasí, přátelé. Tak jo, jdu si dát párek. Povedla se mě taková věc, teď se trochu stydím. Udělal jsem Tomášovi do člunu díru. Asi jsem přirazil nějak špatně ke břehu. Asi určitě. Trefil jsem tam betonový panel. Já vám ho pak ukážu. A tohle je z toho, no on ten kolibřík nemá moc úplně jako silnou tkaninu, co? No. Zkusíme to zalepit. Uvidíme. A když to nepůjde, tak mě Tomáš popraví. Ne, tak mě koupíš na něčem.
fouklo mě to přesně tady na tu hranu. Tohle toho panelu, sakryš. Nějak jsem to neukočíroval. Už to lepíme, no, ale nikdy bych neřekl, že prorazím člun o takovýhle kus betonu, no. Jsem to ale ve meno, že jo. No, takže přátelé, pokračujeme v lepení. Zatím to máme jen tak na sladko, ale uvidíme, jestli to bude držet, no. No, takže obídek, přátelé. Obídek, člun. Člun zatím schne. No. Už mě to schoval. Bude dobrý oběd. No, určitě bude dobrý. Tak určitě. My jsme už zalezli do naší kuchyňky. A teď tady máme mňamku. Já už jsem se do toho pustil, nemohl jsem to vydržet. Takže dobrou chuť, přátelé. Ryby neberou. Počasí se kazí. Člun. No, o tom ani nebudu mluvit. To je peklo. Jsem naštvaný. A přemýšlím, jak dlouho tady ještě vydržíme. Vůbec nic to nedělá. Ale stavil se tady za mnou kamarád a hele, přivez mě nějaký buchtičky. No prosím, takže si dáme buchtičku, kávu a zkusíme vymyslet nějaký plán, no. Jako bez člunu s tím zavážením v tomhle větru. Myslím si, že taková jako lodička Devikt by byla rázem větrem unešená úplně někam jinam, že bych ji lovil někde tam v Rákosí. Takže vymyslíme, co dál, no, tak pomalu nám houká vlak. K buchtičce bude káva. Z naší kafetérie. Speciální káva. Už to chrchlá. Vajíčka. No a je tady velký masakr. Každou chvíli je nějaký kolík venku ze země. Jo, podívejte, tyjo, tamhle vzadu. Už jsou pořádný vlny. Jo, hustý. Kdyby aspoň brali ryby, jako. No, tohle nás ještě vytrestá. Nesem pořád na vichřice. A kachny, ty jsou v pohodě, těm se to líbí. Já jsem teďka zbalil jsem tady kuchyňku, druhý bivak, malej. Protože přes noc hlídat dva bivaky bude dost těžký, ono každou chvíli, jak do toho fučí, tak ty kolíky, tak se vysunou ze země a možná by stálo za to, kdyby ten malej je v pohodě, ale tenhle ten velký by stálo za to, kdyby v těch místech tady, co je ta zámkovka, co jsou ty dlažky, tak kdyby tam byly další voka na další kolíky, protože jeden kolík na tom boku je hodně málo. Chtělo by to aspoň ještě přidat jeden druhej na stranu. Protože každou chvíli, no tenhle ten vůbec, jako tenhle ten je každou chvíli venku, ještě by to chtělo sem a sem voko. Jinak jako ta konstrukce, to se zas tak jako nevohejbá, docela to drží. Tomáš říkal, že je docela fajn. Víď, Tome? Je to bezva, ale drží víc než ten můj malej, protože má ještě navíc tyhle ty vzpěry. A ku podivu, i při tak velký ploše drží velice dobře. Jenom by to chtělo prostě tady voka. Jak říkám, druhej jsme zbalili. Já odvezu dneska nějaký věci domů a zítra si naložím člun a pravděpodobně s ním pojedu na opravu. Protože si nejsem úplně jistý, že to je dobře zalepený. Ta škuba byla docela velká, jednou jsme to zalepili, utíkalo to.
Teď jsme to zalepili po druhý a ráno uvidíme, ale bez člunu tady je Tomáš ztracený. Já mám ještě nahozíno, nechám to dokonce chytací doby dneska a zkusím nějaký věci odsaď odlifrovat. No a kolem 8 hodiny večer má začít sněžit a má se trošku ten vítr uklidnit, ale do konce týdne hlásej takovýhle humáč, takže jsme furt zalezlí, to nás moc nebaví. A je teda silný vítr, silný nárazový vítr a s těma bivakama to cvičilo. Viď? V tomhle nejde ani zavážet. V tomhle nejde ani zavážet. Kdyby bylo čím. Kdyby bylo čím, no. Teď teda, a jako RC lodičku tam nepošlu, tu bych lovil někde tam po větru. Takže v tomhle jako je to takový blbý, no. Ani to není moc jako požitek. A ryby teda ani taky neberou moc, no. Já jsem za nulu. Já na pěti, no, ale dneska nic. Pět kaprů, dneska nic, no. Stojíme tady v našem bezdomoveckém domečku. Něco jsme sem nastěhovali před bouří, dali jsme sem takhle člun, protože aby na něj nepršelo, když už lepíme, no a tahle výprava zdá se, hele, záchod, tahle výprava jakoby vyhnalo nás odsaď hnusný počasí a kdybych aspoň neskurvil ten člun, pane bože. Hele, a ten prostřední kolík tamhle, ten už je venku ze země. A takhle to fouká pod bivakem, pod celým. Ty boky prostě, to je takový, mně přijde nedořešený. Jinak to je super. Akorát ty boky pod nima vané, no. Ježiši. Ej lidi, tak to je masakr. Celý se to nafukuje, vyfukuje. Ošíle. Ale Tomáš, ten je klidnej. Ježíši. Přežijeme to? Určitě. Co když to ulítne? Tak to ulítne, no. Nebude to poprvý ani naposled. Mě už se těla Jurka zbytne. Já teda z tohohle už klidnej moc nejsem. Nejhorší jsou tyhle ty spotky, jak prostě se hejbou, tě. Před chvílí tady byl známý. Dojez lepidlo a ještě jsme dolepili člun, tak uvidíme zítra, pořádně jsme to zatěžkali. A chvílema tady propadával sníh, teďka je docela už kosa. A já zítra mám nějaký řešení v práci, tak to teďka zbalím. Ale zítra se sem vrátím a uvidíme, jestli to zabalíme, nebo jestli budeme pokračovat. Takže pro tuto chvíli se loučím. Mysleli jsme, že tady budeme díl, no uvidíme. No. Dobré ráno. Dneska jsme trošku to schovávání protáhli. Protože nám trošku klesla teplota. Sněžilo tady, v noci sněžilo. A teďka jsem taky viděl auta od sněhu, byl jsem pro snídaničku. A koukejte na to, sakra, to je led a docela silnej. No, to necelý centimetr bude mít. Dívejte, páni, no mrzne. Já nevím, jestli to vůbec bylo názovat dneska. My to dneska máme v plánu úplně zbalit. A vyzkoušeli jsme v docela extrémním počasí tady ten bivak. Vyzkoušeli jsme i ten menší Avid 3D a 4D. A Tome, co na to říkáš? Včera bylo v nárazech, kolik to ukazovalo? V nárazech 60 km v hodině v nárazech vítr. Tady do toho bivaku se to opíralo se to i tady, tenhle ten byl přesně na větru, co stál tady, ten menší 3D kompakt a ten vítr šel
takhle proti nám, takže se opíral tady z té strany do bivaku. Bohužel přišli jsme na pár neduhů, ale daj se přežít, jako ten bivak, co se týče stability, je stabilní, držel pevně, i ten menší držel pevně, ale chtěl jsem okomentoval, já už jsem to jednou komentoval, vidíte ty cihly, zasloužilo by to tady ještě na stranách o pár oček na kolíky víc, aby to šlo, podívejte. Kdyby jsme dali podlahu, tak by to bylo lepší, ale... Třeba kdyby jsme dali podlahu, tak by to bylo lepší, ale to je u nás zakázaný, tady podlaha nemůže být. A teď je přesně vidět, tady na tom boku je přesně vidět, co to dělá. A takhle to prostě vane spodem. Tady v noci seděl a takhle přeze mě šel průvan. Průvan, no. A samozřejmě ten tepelný komfort je pak horší a vane vám to pod lehátkem. Je to nepříjemný, co? Ale ve spacáku paráda. Ve spacáku paráda. To jsem nevěděl, že mrzne. Mivardy, nebo jak já říkám Mivard. Zdravíme Ondru Božka. No jo, no. Tady už místo mý postele stolek. Dáme něco dobrýho a půjdeme balit. Ale ten let je hustej, teda přátelé. Ten let je hustej, no. Určitě mrzlo v noci, muselo by být jako míň než minus 2, ne? No to určitě. To bylo jak 5, minus 5, no. Možná, no. Jo. No jo, no. Prostě na leto si musíme ještě počkat. Nedá se svítit, no. Ještě se jdu podívat na člun. Jsme včera. Včera tady se za mnou stavil známej. Vyndali jsme z člunu podlahu a zatížili jsme, ještě jsme, známej nám přivez lepidlo, takže jsme to ještě takhle zatížili, domazali jsme lepidlo, protože nám došlo, samozřejmě v tom originál balení toho lepidla nebyl dostatek na velkou záplatu a ještě jsme to takhle zatížili. No bohužel mrzlo, no tak já doufám, že tady ne, že to bude dobře zalepený, no, tak uvidíme. Já si jdu dát něco dobrýho a pak se asi pustíme do balení. Těch krámů tady je hafo, sakra. Na rozloučenou nám ještě začalo sněžit. A teď se tamhle ukázal, tyjo, tam se ukázala ryba u křoví vzadu. Sakra, tam co krmím? Já přemýšlím, jestli to tam na chvíli ještě nelupnu. No. Sněží, tyjo. No jo, je mínus, no, prostě je vidět, že jsou mínusové teploty. Ale i přesto jako ten bivak docela jako dobrý, ne? Jo, jak jsme to přečkali, no. Teďka je pátý den, vydrželi jsme tady, je pátý den, jo, je pátý den. Takže pomalu balíme a pojedeme. Tohle to nemá cenu. Protože to není balení na 5 minut, tak jsem se rozhodl, že to tam ještě pošlu, než se zbalíme, tak jsem na jeden prut na flowcarbonový jemnej návazec 8 háček dal takhle PVAčko s ořezanou kuličkou z kopek skvidu. A na druhý prut na popku zkusíme vodouchu v svět, na to zkusím to, co tady Tomáš, co mu tady šlo. A na radu včerejšího kamaráda, co přijel s lepením, tak zkusíme dát těžkou kouli tady na hloubku a popku zkusím střelit tam, kde se ukazovaly ryby. Zkusíme jak hluboký místo, tak trošku mělčí a uvidíme, třeba se to rozjede. Takže já mám nahozeno, jeden prut je tady v díře, v nejhlubším místě a druhý prut je na kraji, tady jsem si udělal takový krmák, tak jsem dal druhý prut tady na kraj krmáku. Viděl jsem tamhle kapra se otočit, takže uvidíme, třeba než zabalíme, třeba se to ještě rozjede, no, uvidíme. Tak jo. Tyjo, ale zima teda, fuj, zima, hnus. Vítr se teda oproti včerejšku utišil. Ale teda je mě zima hrozná. Minusová teplota, pej. To bych chtěl umýt, co? Aha. Led, himl. No jo.
a sněží a sněží a sněží. Ach jo. Sněží a sněží, no, podívejte. Tak jsme teďka odkryli zatěžkanou záplatu a budeme doufat, že bude držet, no. Chvíle pravdy je tady. Teď se uvidí, jestli záplata bude držet. Držte nám palce. Přátelé, já mám jízdu z díry. Tak jdeme na věc. Kapr. To je z toho nejhlubšího místa. A co to je za kuličku? To je skopek skvit od veše tohle. Ale je to perfekt. Tyjo, my balíme, teď jsme nafukovali člun. Ještě jsi nahodil. Je to ten skopek skvit, no. Nejseš, do díry. Nejseš bez rybka. Nejsem bez rybka. No počkej, ještě není na břehu. Znáš se. Ale zachraňuji čest. Svojí. A je to skopek skvit, těžká koule, ta okrájená. Jo. Hmm. Sice násaďák, pravděpodobně. Ale z díry, je to z díry, hele. Tady z hloubky. Počkej, to máš na hodně. Paráda. Počkej, já nemám povolínu. Ale hezky kukaté. Je to jirek. Pojď se podívat na Kubáka, pojď. To drží prut. Ty to zvládneš. Tak pojď. Šup. Je to kapr. A už je pryč. Takže přátelé, to byla ta ořezaná kulička z kopek skvidu od Neše. Měl jsem k tomu PVAčko, jak jste viděli, a mám to zhruba hodinu nahozený. A povedlo se, do hloubky teda, hodil jsem to tady do hloubky. Jo, asi bude sněží víc a víc, masakr. Ale je vidět, že skopek skvit od Neše maká i v zimě. Jdu to tam rychle poslat zpátky, jdem pokračovat v balení. Teďka jsme nafoukli člun. A v průběhu toho nafukování mě zabral kapr na tenhle ten skopek skvit od Neše. A jdu to tam lupnout zpátky takhle s PVAčkem. Je to tam nahozený. Skopek skvit je zpátky v akci. A je to úplně v té nejhlubší části tady, kde je vlastně 8 metrů, což je úplně nejhlubší hloubka tady na tom revíru. Dobrá rada, no, prostě ty ryby se ještě drží v té hloubce. Podívejte, začalo sněžit. Zase, sakra. No a teď se nám povedlo teda nafouknout člun. Mezitím mě zabrala ryba. Když jsem zkoumal, jestli, jo, jsem v kroksech, ale přátelé, můžete být v kroksech i v zimě, když máte pořádný ponožky od bobra. Ty mě zachraňují docela, jeden den jsem tady zkusil mít nějaký obyčejný a to bylo peklo, ale s bobříma zimníma ponožkama můžete být klidně na boso. A podívejte, člun je nafouknutý a já to radši zaklepu. Vypadá to, že neuchází. A já jsem říkal Tomášovi, že když už má vyndanou podlahu, takže bychom se pokusili trošku to vyčistit. No a vymíst to. A podařil se mně kapr na poslední den, těsně předtím, než jedeme domů. No tak to je masakr. Je to tam zpátky, uvidíme. Mám z toho velkou radost. Nepřišlo moje dnešní nahození vniveč. Říkal jsem si, že to tady
nahodím jen tak na chvíli, než to zbalíme a na blbečka jen tak ledabile a je to tam. Druhý prut s popkou, ten mám zhruba tamhle v těch místech, ale tam už je mělčejc u břehu, je to pod tou, ne hranou, ale jak to říct, pod patou toho břehu, kde může být nějakých třeba 5 metrů. Tady v těch 8, v té největší jámě, kde už je nad něj bahno, se pojde takovýhle pupkatej kapříček. Paráda, mám radost, jedeme dál. To byl vlastně můj první kapr, kterýho jsem chytil, nebo kterýho jsem zdolal na tyhle ty 900 skoupy. A záměrně, když teďka mrzne, záměrně jsem ho nevyndával z vody a pustil jsem ho v podstatě ve vodě, protože na tom chladném vzduchu nerad bych, abych mu udělal nějakou neplechu, aby třeba omrznul. Je to zbytečný, prostě jsem ho pustil ve vodě, kapra jsme viděli, to je důležitý a nějaký focení na podložce si myslím, že je zbytečný s takhle malou rybou. A to puštění v té vodě si myslím, že je takový jako nejšetrnější. No. Takže to byl první kapr na sestavu od Neše. Neš Scope GT, navijáky 6000ovky, Neš Scope pruty 9 stop 3 libry. Kdybyste se ptali, vlasec Neš Bilet Mono, 33 to je, žádná cát 33 mm. Návazec flowcarbonovej, tuším nějaká 30 flowcarbon návazec, jednoduchý háček, taky od Neše, koule od Neše, PVAčko taky od Neše, takže maká to i takhle v zimě, paráda. Já doufám, že už nám nebude tolik sněžit tady do toho balení. Jinak člun je nafouknutej do tvrda a záplata se zdá, že drží. Takže dobrý. Včerejší smůla zažehnána. No, tak to bylo 5 dní. 5 dní v tomhletom bivaku Avid Screenhouse 4D. Bivak je to hezký, ale tady ty spotky, tam teda hodně vanulo. Protahovalo to z návětrné strany takhle. Aspoň jsme se tady s tím topením neudusili. Bylo to dobře větraný spodem, no. Takhle vypadá ten bivak. Parozábrana. Chceš tu parozábranu sundávat? Ne. Ne, viď. Složíme to s parozábranou, stejně ty bivaky musíme doma vysušit, protože je všechno mokrý, zmrzlý. Takže asi by to bylo dobrý, no. Sledujte těch krámů. To je masakr. Je věcí. Ale jak je pak pěkně teplo v tom bivaku. Tyjo, masakr. Jurta, tady záchranná jurta. Kdyby jsme nemohli vydržet pod Avidem, jurta je vždy s námi. Víš? Mám tě i uvezu, tak proč ne? Jo. Zas takový balík to není. No, ale Avid se složí líp. Plyn, topení, tohle topení, to je vynikající. Jako. Doporučuje i Horst Fuchs Portable Body Mr. Heater. Oh yeah. Tyjo. OK, složenej kšilt. No, už se nám to pěkně rýsuje. Sníh, padá sníh, na saních už jede děda mraz. Tohle kdyby bylo na Vánoce a ono prd. No je to ty jo. Vánoce byly na blátě a teďka už čekáme jaro a je tohleto. Ach bože, jde to sem. Možná ještě bude bílo dneska.
chumelí, teď do toho chvíli sluníčko. To jsem blázen, ale to je počasíčko. To je počasíčko, přátelé. No, my pomalu balíme. A poprosím vás, komu se tohleto video líbilo, tak odběr a like. A komu se nelíbilo, nedá se svítit, ať si pustí video nějaký jiný. Jinak já vás zdravím všechny z opaťáků. Už balíme, pruty mám ještě nahozený. Než to Tomáš všechno sklidí, tak to je ještě celý odpoledne chytání. A povedz se kapre, ještě že jsem to dneska nahodil. No a pomaličku balíme, uvidíme, pojedeme domů se ohřát. No a teďka jdeme rozbourat domeček. No a z bivaku, který tady stál, je takovýhle balíček. Není to ani moc velký, ale podlahu jsme dali teda ven, protože narvat to tam tak zpátky pěkně, jako to tam bylo z výroby, to dá docela fušku. Je to tam, stejně Tomáš to bude doma vyndávat a vysoušet, protože balíme mokrý věci. Hodně věcí. Ale takováhle pěkná sportovní taška, no. No já už jdu ty pruty taky vytáhnout. Tomáš už to stěhuje pomalu do auta. Takže já už to vytáhnu jen. Poslední zajištění člunu. Věci už jsou narvaný vevnitř. Snad se cestou nevyfoukne, to by byla fakt smůla jako. Já už mám pruty zbalený, podívejte. Stromy jsou bílý, chumelý, podívejte, jo, to je masakr. A my jsme hotoví. Přátelé, komu se tohleto video líbilo, tak vás poprosím, dejte nám odběr, dejte nám like, ať nepřijdete o žádný další rybářský video. A teď jsme 5 dnů okupovali v bivakách Avid tenhle ten flek. Nebylo to moc plodný, vím, ale to se prostě někdy stává. Trošku jsme bojovali s počasím poslední 2 dny. Je pod nulou, je zima, zamrzly nám belíky, ale kapr se udělat dal. Kapřík, násaďák. A já se s váma loučím, my skočíme do aut a jedeme směr domů. Mějte se krásně, Petru zdar, zdraví vás Kubák s Tomem. A těším se u dalšího rybářského videa. Čau. Takže my valíme. Vánice je tady a my odjíždíme. Takže čau, mějte se fajn. My to nebereme hákem. Rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když jsem někdy ztracen, nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí, vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzdar, sleduju jeho kanál víc než rok, teda 7. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde se dětu vody. Díky ti za typu sdílení. My to neberem hákem, rybaři.
scházíme s Kubákem. A kdybychom